Že to tu kurva zavřené, aby se mi jo tady muselo nějak přitížit. A já jsem to nedělal z toho důvodu, aby se tam šel podívat, údržbáři. Co tu děláš, debile? Hej, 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 hej. Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Prison Break The Conspiracy. Jsme tam, kde předešlém partu, jo, tam, kde jsme se respektive minule rozloučili, a to přesněji za Michaelovou celou, ten průchod skrz ten záchod, kde vedla, nebo vede, tohle v tom případě vede ještě pořád, ta uniková cesta pryč z tohohle vězení. Ale pozor, dámy a páni, nemáme v tomhle partu v plánu ještě z tohohle vězení utéct. Ne, to na to máme hodně času později. Věc, proč jsme tady respektive, je, že jsme se dostali díky jedné menší nepříjemnosti, co se stala Michaelu Scofieldovi, kterou jsem popisoval před předešlém partu. Jo, tak kdo neviděl, tak kouknout. Jo, tak jsme se dostali právě díky tady tomuhle, co jsem tam provedl těch předešlých partech na tu Michaelovu celu a zjistili jsme, když jsme se v noci probrali, že jistý spoluvězeň od Michaela Scofielda zvaný Fernando Sucre, jo, prostě se, nebo prostě něco šel tady zkontrolovat a podívat se. Teďka přesně už ani nevím, kde jsme zase časově v těch událostech té první série, budu si to zase muset připomenout. Jo, protože jak říkám, neznám tady tu hru nějak jako jo, do morku kostí, mám ji sice projetou, ale neznám to tady fakt úplně dopodrobna. Seriál jo, ale hru bohužel ne. Takže co nás čeká v tomhle tom partu, sám nevím, nechám se překvapit. Jo, a vy si teďka vychutnejte unikátní okamžik, kdy budeme ze všech úhlů prozkoumávat oficiální unikovou cestu, kterou tady tvoří Michael Scofield pro svého bratra a respektive pro celou osmičku z Prison Break, jak se jim pak potom říkalo v druhé sérii, když utekli. Takže jo, takže já si zvýším hlasitost, ať něco slyším. No, protože zase slyším úplný prd, no, to už je moc. A vydáváme se teda vstříc, podíváme se teda, co tady Sucre provadí, pokud teda... Oj, někdo tady... Oj, pod náma jsou bachaři, já si myslel, když jsme v útropách věznice, že tady bude čisto a ticho, vypadá to, že ne. No, abych to teda dořekl s tím Sucrem, tak budeme se podívat teda, co kutí. Nevím, co řeším. Nevím, proč tady skládám nějakou dlouhou, složitou větu, když to jde říct úplně tak jednoduše. Tak je, takže dole máme bachnu, dobře, baterka tam svítí, ne, to je s tím ventilačky pravděpodobně. Kam mám jít? Jo, za ty dveře, no, to mi je jasné. Jo, tak budu doufat, ale ne, ty tu nechoď. Nesvíť, posilni všechny, kteří na to koukají, pod mě to chceš, bachno, krucinál, slez dolů. Co pak seš údržbař, abys tady lozil, za to tě přece neplatí. Ale i když za to by si mohl brát příplatek, jako to zas jo, hochu. Jseš fikanej a chytrej, jak to tak vypadá. Aj, tady vidím překážku, jak tak koukám. Kablík. Nezdá se mi, že by byla voda mokrá, ale radši dám šplhat. Ne. Co mám dělat? Jo, tady je skříň s pojistkama. Tak jo. Jo, ten bachař tady ještě takhle to. Takhle zevluje tady, jo, ty hajzléder. Kdyby tě tak viděl poup, tyjo, ten by s tebou zatočil. Po papežovsku, protože čirou náhodou poup, jo, což je jméno ředitel téhle z té věznice, jo, tak poup znamená taky papež. Anglicky mám taký dojem. Jo, takže nechtěl bych, aby s tebou potom poup zatočil po papežovsku, protože kdo ví, co ti kněží dělají vždycky, hlavně malým dětem, tak kdo ví, co by dělal papež. No, nebudu tady nějak urážet nějak to, i když jsem taková rýpavá osůbka, ale nechci, aby mě potom nějaká církev proklela do sedmého kolena, vážně to nechci. Tak vypojíme pojistky, no a
Co včil tady, že? Skrz ten, proč se neskrčíš, pext, ne. No, měl bys to opravit, ale já až tady nebudu, jo, takže... Co tady máme? Nic. Dobré, najdi Schofieldovu cestu útěku. Jo, už vím, co máme dělat díky tomu úkolu. Máme najít své záznamy. Respektive, to je logické úplně, dámy a paní, je to logické. Přece když chceme utéct z vězení a nechceme, aby po nás byly stopy, aby po nás byly nějaké stopy, tak musíme zničit naše vězeňské záznamy. O civilizovaný život se nám postará Aldo Barrows, jak nám tehdy slíbil tam v té výslýchárně, a my se máme postarat o vězeňské záznamy. Takže jo, takže jdeme na to, baby. Takže kudy máme jít? Skrz tady sudy, přes sudičky. Jo, tady... Jo, tady jsme během toho, co bylo to vězeňské povstání, to větší, tady jsme byli v té, tady v té ventilačce a koukali jsme, jak tady Abruci a právě ten Fernando Sucre vrtali pomocí toho nákresku Diabla, jo, do těch specifických bodů ten, tu stěnu vrtali a... Tady je výsledek, když to otlačíme, tak pojede se, co tady zrobili za mega dírku. Kurde, to ani Andy Dufresne neudělal tak rychle tím svým kladívkem v Shawshanku. Když Shawshank taky doporučuju. Jeden z dobrých filmů s Morganem Freemanem. Tak. Attention! Attenzione! Teď jsem si vzpomněl na Assassin's Creed 2, jak mi to tam štvalo vždycky, jak tam řvali ti... jak se jim říkalo, herdekové, ne, heroldi. Herdekové, herdek, kurva. Jo, tak mě prostě vzpomněl díky tomu. Attenzione! Tak tady můžu rychle, protože tady syčí plyn z trouby ven. Tak není nouze, že by nás někdo slyšel. Teď už možná jo, a jak tady syčela ta pára, tak ne. O to jsme nemuseli mít péči. Hopla. Kuna, to aby se člověk dostal z téhle z té věznice pryč, jo, dámy a paní, tak musí překonat tuhle tu opičí dráhu, no, tak prostě překonej opičí dráhu, budeš mít odměnu, svobodu, kurňa. Oj, ty vole, takže umí skákat. Pár tu zpátky jsem si tady sám pro sebe debatoval, proč tady Toma Pexna neudělali, aby skákal a nakonec teda skočil. Možná jeden výjimečný skok. Dobra, nebo jsem to mohl vzít oficiálně po žebříku dolů, kam mám vůbec jít nahoru? Nahoru. Dobrá. Ojojoj, zase světýlka. A bachaříček, bachratý tam. A on telefonuje, no tak to je jeho attention. Nebo awareness, dalo by se říct taky možná. Dosti oslabená, ale světlo! Světlo je silné. Myslím, že mi to neuvidí. To světelné očko, no, uvidělo. Musím rychle. Bez kecání, nezdržovat se, pak to tak dopadne. Tak, já to radši... No, mohl jsem to možná proběhnout, ale kdybych byl na té rouře, tak mě to možná chytlo. No, taky možná ne. Ten typek mluví ve stejném stylu jak já. Když píšu třeba si s Picardem nebo něco. Hold on a second. Kurva fix, jak to mám stihnout do prčic? Tam ten stojí a očekávám, co on udělá za tělesnou reakci a potom to takhle dopadne. Nakonec mě zradí po druhé stejná věc. A to přesně i světlo. Ty nechoď tu. Nechoď tu. A nech mě projít. Tak škoda, není křoček. Tam byl sice taký mini, ale do toho bych se neschoval. To by už byl fakt jak slon ve fraku v porcelánu možná. Mám tady les, že? X-ko tady je. No, tak vylezeme. Oj, další světla. Fokus. Jo, my máme les nahoru! No dobrá. Dobrá, ale kurde, tady to je teďka difficulty možná level up. Protože, kurva!
Zajebaná světla. Čumím, co tady je nového a vždycky mě něco překvapí. Strašný. No máme tady, jak jsem chtěl říct, difficulty level up, protože tady jsou rozsvícené některá okýnka, takže se musíme vyhýbat i některým okýnkům a jenom světýlkům, které nám tady ty věže to osvětlujou. Takže tohle bude teďka velice zajímavé a srandovní tady tohle to dát, aniž by nás to objevilo. Takže ale kudy má tam budu muset jít, protože to světlo mě tady nepustí. Teď mě pustí a teď rychle. Počkej, tu mane, tady. Tak kurde, zamřížím, ne, tady jsem byl taky. Tady jsem proskočil skrz to okno. A potom tam ve měř námi lítali ty plyňáky. Teda slzáky, ty... slzející, bečící granáty. Hopla, kurva, se tam rozsvítilo. Tohle bude teďka možná nejvíc profily na čas. Tady si pamatuju, že se mi vážně nikdy nedařilo, dámy a paní, to projít na první pokus. Vždycky se něco prostě podělalo. Vždycky. Vždycky se co si našlo. Takže já počkám, až projde i to druhé světýlko, nechám to projít a půjdu tady přímou cestou nahoru. Tam se nesvítí a doufám, že tam nějaká bachna vyčuraná hnedka nerozsvítí. Všecko, no, výborně. Je mi to jasný, že tam rozsvítil. Dolů. Tohle už je nebezpečný. Nahoru. A ještě nahoru. Doufám, že to nikdo nebrání. Já nebrání, nestřeží tu střechu. Seš plhej na hlavní dvůr. Co ti lehce řekne? Světlo, tři prdele, všude kolem. Tma skoro nikde. To nám svítí celé město. Už ani nevím, kde ten Fox River v tom seriálu ležel, v kterém městě to bylo. Vím, že akorát měli utíkat do Panamy potom. Jo, a teďka budeme slezávat dolů ještě, no super. No, tak jedem. A nevím, že tady... Kurva! Nahoru dělej! No, tady už je trošku napjatá situace, dámy a páni. Tohle to byla pro mě nejtěžší pasáž hry. Překonat tohle a pak už bude to všecko v pohodě. Doufám. Tak, dolů. Sem. Dělej! Počkej, nahoru ty blbče! Ještě. Ne. Ty zmrde, už jsem myslel, že mi to projde. Tupé světlo a ono hovno. No jo, tady ta hra už začíná přidávat na obrátkách, no. Já bych se mohl říct za podle těch zelených teček, kde přesně to svítí, jenže... Jak to mám kurva odhadnout? Kde to přesně je? Tohle je dobrá zmrdovina, toto, kurva, dolů. Dolů! Ne. Kurva, to tu nikde nevede, krucifix! Ty píčo, to je v píči. Ne, není to v píči, jedeme dolů. Dolů! Great. Máme to v kapse. Myslím, že jsme to překonali. Doufám, že tady není nějaký udržbář nebo něco podobně zlého. Protože udržbář mě tady jaksi jsou schopni nalézat. Jsem si říkal, že mě tady nikdy žádný nenachytal. Teď mě tady chytají na švestkách nebo v mém případě na hruškách jako 106 teda. Tak teďka jenom proslalomuju kolem těch světel. Teď to není také těžké, teď můžu běžet i takhle si myslím. Ale ho. Ho! Bouřka, kurva. Vyskoč. Tomášku, vyskoč. Nebo nás chytne světlo. A bude to v prdeli. A kurva, pelik. Cisna má ještě... Nebo dnes. On, ale my si s ním ještě ku konci téhle z té série užijeme, no. Teďka bude, oj, nejtěžší pasaj s belikem. Asi nás zmerčil, parchan, vidíte, jak on má
Silné reflexy, to je... Tohle už je vyskylovaný bachař, dalo by se říct. Beliku, nech! Neser mě, kurva! Ne! Ne. Kurva, odejdi už někam! Odejdi už doprč někam! Běž si krájet chleba, brede! Slovní čengliš hříčka, vole, nějaká by, dalo by se říci. Hele, tady je... Hele... Toho kročku jsem si nevšiml nikdy, tak teďka můžu strategicky přemýšlet co a jak. Tak, Bradley. Já jsem křok! Jsem křoček, světýlko, já jsem taky křoček! Jestli se tu vychčíješ, Beliku, já tě... Já tě zabiju, vole. Máš štěstí, nakonec teda jsi to rozmyslel. A kolem stěny? No tak běž! Ups. Upsi dupsi. No, tohle nejtěžší stealth akcička, která tady je. Dokonce i kamerka, jak tak na to koukám, no. Super. Administration, no jo, do administrace to je vždycky co nejvíc chráněné. Tak, nemůžu proskočit, to není Hitman, já jsem zvyklý teďka poslední dobou na stealth ovládání z Hitmana Absolution. Procvičuju si to, kdybych to chtěl někdy natočit. Tak, odpojíme kameru. A teď páčit. Hopa, Belik. No, samozřejmě on tu půjde. Samozřejmě, že tu půjde, vyskoč! Kaj se mám schovat za tu dobu, než on to? Ty vole, až úplně... To snad ne. No, tohle bude... tohle bude ještě náhodně dlouho, tyjo. 16 minutek a srandy už je tu kopec, teda, jako a... Popravdě jsme se nikde nedostali. Beliku? Belíčku? Ty můj k Belíčku. Pust mě pryč. A dostaneš čokoládku. Dostaneš skočaču! Jak jsem tomu říkal já, jako malý. Tak. Tož kurva, odsekni se! Pak stne! Už i ty mě ser. Stačí, že mě tu sere ten... Bradlik. Kv. Jako Quasimodo. Vidím tu vole jak zhrbenej Quasimodo a... jde to poznat, no. Tak, podél stěny, Bradley. Bradley? Uf. Tohle mi nesmíš dělat, také infarktové momentky. Tak, tě tohle bude... Hopla! Dobré světlo. Dobré blbé světlo. Teď musím... Buď to musím vypáčit rychle, nebo já nevím, jak to mám jinak... odtotentit tady ten vyřešit. Musím hold rychle to vypáčit, no, než ten Belik tu doleze. I to jsou 4 ty jenom, tak... Nejsou to 4 jenom! O kurva. Ještě jeden. Hopla! Uf. Ach, doufám, že se uložil checkpoint, protože já nebudu začínat tam znovu, na potřetí. Jděte hezky do analních končin. Ojojoj. Hopla, hopla, tady asi ne. Yeah, zdávám se! Vole. Co to se mnou je dneska, já ten stealth jak si kurvím. Strašný, tak já vlezu do skříně. Počkám až projde, on bez tak si umije ruce, projde tam do jedné z těch dvou kanclů, co vidím na té mapce. A tak to bude, no. No jak říkám, pro mě nejhorší a nejtěžší stealth akcička vůbec téhle z té hře tady, no. Tak snad se bavíte na můj účet. Jak tu nadávám, lítaj prdele a všeli možné jinší.
Kurvovinky, pardon za škytnutí. Tak, kurva, mám přesně jít. O, pozor, kamera. Rušíš mi soukromí, vypadni. Proužku červený, který mi má prozradit. Kam mám vůbec jít? Tady jsou dveře. O, odemčené, super. Tak, dobrá. Sebrat. Opušť administrativní budovu. Dobrá. Ale kurva, kam teď? Já se radši schovu do skříně a podívám se přesně vůbec, kde mám jít. Jo. Mi fakt pomohlo teda. Tak, vykouknu ven. Nikde nikdo. Tak to tu prošmědíme dál. Jo, tady je exit. To bylo jednoduché. A venkem půjdeme, no super. Tady jsem se předtím probugoval, dámy a paní, ze střechy dolů jsem tu spadnul. Jsem objevil nějaký bug, který asi paní tvůrci nespravili do dneška. Vůbec kam mám jít? Ježíš, až tam? Ty vole, to budu kličkovat mezi strážníma a mezi světly. Ne, bachaři jdou tam, tak budu kličkovat jenom mezi světly. Tak já to zdrhnu tak. Do křočku. Bude ze mě George Bush. Víkej, Jura křok. Tak. Rychle, přes plotek. Uh-oh. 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 Tak. Kam teď? Jo, tam na okap nahoru. Tak. Nikdy jsem tady tak nevyužíval ty křočky a najednou je tady tak využívám. No toto, já jsem vlastně ani kdysi nevěděl, že ty křoky jdou použít jako krytí, protože tohle jako... Toho by si všiml i slepý, jako tady tohle. To mi neříkejte, že ti strašní jsou fakt tací blbí a v takém pidí křočku jako oni to... si nevšimnou tam také masité postavy, jako je tady třeba Tom Paxton. To mi neříkej tohle z toho. Nemůžu vyskočit nahoru? Nemůžu. O, obojí, ať mi tu jde, no jasně. Tak. Jsem si jistý, že dolů jít nemám. Nech mě. Nechoď tu. Já jsem jenom křoví, neškodné křoví, ať ti tady i zafučím vánek, ať tě to odvane někam pryč, jestli chceš. Tak, já mám jít tam na ten okap, no dobrá, takže ale budu to muset nějak, víte co, já to udělám bezpečněji trošičku, nebudu to brát přes otevřené prostranství, nechci tady fakt riskovat nebo něco takového, tak... Já to vemu tu dvěma. Já mám taky podle mě pocit, že stejně tohle je ofiko cesta, že já jsem to vždycky bral tak rush cestou a vždycky jsem to jenom tak neoficiálně proběh. Vždycky jako bylo to nejtěžší, ale i zároveň nejrychlejší. Jo, do křoku. Vypadni. Ale proto všichni ti bachaři tací tlustí, ty vole, ty to... To jim to je tak slouží, dělá takovou tloušťku, ty gatě to tak mají... To? To mají... No, škoda mluvit. Protože to ani nějak nedokážu sformulovat, co chci říct, bo bych řekl toto ani chujovino. Tak já jinak doufám, že zas tam nebudu potom... kolem Belika nebo kolem někoho... kličkovat, nebo zase po těch, kolem těch světel nahoru. Doufám, že ne, doufám, že slezu pivo. Mám jít po okapu. Znič záznamy v kanále. Jako, jak je tam mám zničit, tam není žádná kyselina, nebo možná jo, možná tam jsou nějaké pozůstatky z toho, co tam Michael dával. No, kdo ví? Kdo ví? No, čeče. Každopádně, jsme na stejném místě, kde jsme byli předtím, takže... Mě zas dostalo stejné světlo, jako před pár minutami na začátku. Kurva! Už! Do
spí! Zdy. To jsem si uvědomil až na poslední chvilku. Dneska jsou světla můj nepřítel. Jinak já můžu kolem toho proběhnout, nikdo není. Tak já nevím, co já tady řeším. Tak. Kde mám vůbec jít? Jo, tady do kanálu, aha. Co je? O, kurva, sukre! A jo, já už vím, co, kde už jsme v příběhu. Jak on tam musel ty kalhotky tam... Nebo s těma kalhotkama, jak tam šaškovali. Oni chtěli otestovat to reakci těch bachařů, jak kdyby vylezli z toho kanálu, jak rychle by zareagovali, než by je chytli. Tak. Takže tyhle z té pasáži jsme, jak oni tam ukradli od toho babochlapa vězeňského ty kalhotky a potom, aby to měli jako výmluvu, proč tam šel v noci. No. Přesně jak by řekl v tom seriálu Brett. Riskoval si flaster kvůli nasávačkám. Asi tak. Nový plán. Paxton zařídil, aby byl přestěhován do Scofieldovy prázdné cely a snažil se pomoct bratrům s jejich plánem na útěk. Ukradl uniformu bachaře, schoval ji v kanálech a vloupal se do administrativní budovy, aby smazal veškeré důkazy o své přítomnosti ve vězení. To jsme celou dobu dělali. Skvěle. Jsem čekal, že já tady budu dlouho šaškovat s tou stelacičkou, ještě ani není konec partu tohoto. Ještě 4 minutky do konce. Nebo 3, pokud tam počítám intro a flashback ještě. Tak, co pak? I have a message for you. It says you're all clear on the outside and it's signed a friend. Výborně, takže Aldo to zvládl. Jsem čistý. Zevnitř i zvenku. Takže jsme efektivně si vytřeli prdel a utřeli jsme se po sprše. Cože, Abruci? Je živej! No jo, lidem. Ty nemáš ty svoje vlasy. Teď už vypadáš jako Peter Stormer a ne jako John Abruci. By the way, Peter Stormer se jmenuje ten herec, co hrál Abruci, jo, pokud nikomu nedošlo. Stormer, nebo já nevím, jak on se přesně čte, ale tak nějak se jmenuje. Jo, by the way, tady jsem si všiml, že oni tady dali i Manixe. Takže... mafie, vole. Společnost mění strategii, jak tak koukám. Para to, že já jsem se neosvědčil jako... Jako ten, co vykonává ty rozkazy. Tak tady přišel samotný Manix to vyřídit s Barousem. No, tak to je v pírdeli. Dosti v pírdeli. Takže... Musíme mu zabránit, aby něco podniknul, protože... Jinak se bude potom seriál odvíjet jinak, než to bylo původně v seriálu. Takže kam máme jít? Zase tady? Cestičkou jako na začátku, kdysi dávno? Nikdo tu není, no tak tu skočíme. Kafetéria. Otevřít. A jdem. Tak tady to známe, už jsme tu jako doma, akorát je to tady trošku jinak všecko. Manixi! Ty parchante! Však já to se asi to s tebou vyřídím, no počkej. Však počkej, no. Myslím si, že s údržbářem nebudou problémy, jak to tu budeme páčit, pokud teda nepůjde třeba pro kyblík nebo pro něco. Naštěstí ne. Tak a jdeme to sledovat teda. Tu vězeňskou a bachařskou pakáž. Takže co? We can talk in here. Where's Lucy? What are you doing with my daughter? Calm down. I need you to take me to Lincoln Burrows. But where's Lucy? How do I know she's safe? Who are you people? Takže on vydíral, vydíračko vydírání, jo, Manixi. Vydíráš tady bachnu, aby tě zavedl za Barousem a tak. Somebody's coming. Let's go. Manixi, ty seš mi pěkný pěrník teda. Kurde, ale... Kde jsem vůbec? Já jsem byl vedle těch dveří.
Aha, ona tu byla tma. Chápu. Každopádně, dámy a páni, přepínáme se na další part.